svých bydlení třeba na měsíc, na dva, pak se zase jel dál. A Fiatek už není? Ten skončil už. No. Ale ti to líto, ne teďka? Ten už byl starý, už v těch 90. No se říkalo, že Fiat je skvělý i na fotce. Možná. Ne, to jsem rád. Vidíš, tak jsme se posunuli tak jako do té větší minulosti. Možná čas posunout se i co se týče písniček. Nějaká taková ta stará dobrá pecka by tu pro nás byla? No, tu naši poslední, co vám tady budeme hrát, tak to, jestli to má být stará pecka, tak zahrajem snad Nežít v tom případě. To se musí. No. Ty udělá váš život krásnější. Móda, domácí potřeby, dekorace a mnohem víc. Kromě toho chlapecké mýty dneska pocí jen za 99 korun. Nebo dítí plísové vesty jen za 139 korun. Pouze do vyprodání zásob. Ty se namluví sama za sebe. Trh s plynem a elektřinou se otřásá v základech, ale na Innogy se můžete spolehnout. Držíme slovo a dodržujeme smlouvy. Zjednejte si vyšší zálohy a jistotu klesajících cen energií. Ukončíte režim dodavatele poslední instance právě teď online na webu Innogy.cz. Vyplňte jednoduchý formulář a my vám obratem připravíme nabídku smlouvy, kterou můžete odsouhlasit elektronicky. Získejte výhodnější ceny a spolehlivého dodavatele energií. Vyberte si v Innogy. Milionový Black Friday. Nejširší výběr a doprava zdarma na vše nad 499 korun. Tak nakup a vyhraj milion. To je Black Friday na Mol.cz. Frekvence 1. Music Studio Live. Frekvenci 1.